Můžu se zeptat, proč přispíváte? Přispívám na dobrou věc, postižené už. Je to v pořádku. A jak jste se dozvěděl o této akci? No, já jsem to dost přečet na Facebooku. Tak to jsou dobré zprávy. Námi mě pozvali, tak jsem přišel si poslechnout, dát si kafíčko, přispět do kasy na Černošínský. Děkujeme. Dovolte mi, abych vás přivítal na akci, která se jmenuje Kvíteček pro středisko Víteček. Vidíte, že se nám to parádně rýmuje. Já se jmenuji Honza Picka a mám tu čest vás dnešním odpolednem a podvečerem a možná také večerními hodinami provázet a budeme hrát, jak už jsme říkali, pro dobrou věc, protože středisko, o kterém mluvíme, tak sídlí v Černošíně a je to neziskové nestátní zařízení, které pomáhá zdravotně handicapovaným dětem a dospělým, a to nejenom v našem Karlovarském kraji, ale také v kraji Plzeňském, a zkrátka dělá velkou, ohromnou porci práce pro děti, které ten život mají opravdu velmi složitý, tak za to opravdu si zaslouží naše velké díky a já věřím, že... Toulavé kapky obrovského moře. Pro mě je perlou každička z nich. Snažím se splynout s námořníky. Tak jim mávám a oni mi to vrací. A když mlčí o lásce, o pokoře, já jim to vidím na očích. Miluji podzim v přístavišti, sedím a zapisuji slova. Skládám je k sobě, jak střípky od zrcadla. Na konci tunelu svítí jak poslední vlak. Věřím, že se tam proberu a budu volný jako pták. Má svíce jednou dohoří, pak duše může jít. Já bych se vyhodoval alkoholu, ale to se nevylučuje. Ještě jednou moc krát bych chtěl poděkovat lidem, kteří nás do toho zatáhli. Tady Bohunce Májový, která tohle všechno má vlastně ve finále na starosti, která nám to všechno v tom Vítečku ukázala a která přidala velkou ruku k dílu a trošku nám to všechno pěkně zpropagovala. Takže moc krát děkujeme všem partnerům, kteří se na tomhle tom podíleli. Opravdu skoro každá, nebo spousta firem z Mariánek, aniž by věděli, nebo aniž by tady chtěli být řečeny, tak přidali ruku k dílu. Cizince, aby taky věděli, co všechno se tady v Mariánských lázních pro Víteček děje. Sehr geehrte Damen und Herren, einen recht schönen guten Abend. Wir möchten Ihnen heute mitteilen, was wir das hier überhaupt machen. Also heute unterstützen wir eine ganz tolle Sache und das ist Gruppe Hello everybody! You okay? You alright? Terminato, okay? I want to break free! I want to break free. Oi. Live in a cocoa sweat. I gotta be cool. Relax. Get it. Get on that track. Stay the backseat. It's high. Get it. Get on my track.
high. Řekněte nám, proč jste se rozhodla pomoct středisku Víteček? Tak myslím si, že by to měl udělat každý, no, že jako ani jsem o tom nějak nepřemýšlela, že bych nepomohla, aspoň trošku. Má dálku dlouhou za sebou, když tak zpívá můj kredil, jim milion z toho zničí, píše jsem si rozmíšitele. Usměj se na mě, ty moje baby, ty učení rodné. Ramby je mohla všechno zásouvat, věřa mi světel hoří pod námi tmou. Vítá tě teď na zkupiska před nocí milí. Jak se společně pojedeme dál, za zvuk toho motoru by život dal. Dlouhý míle za sebou necháváš, ale to je kámo, z toho neprodáš. Vaši písničkou vám zaprvé chceme předvést.